Základní umělecká škola Litoměřice připravuje zápis nových žáků. Tentokrát k němu budou moci přijít i pohybově nadané děti. Škola totiž příští rok kromě oboru výtvarného, literárně dramatického a hudebního otevře i obor taneční. Pro rodiče bych ráda zdůraznila, že to bude úplně nový obor. Nebude probíhat zde, v této budově, ale v baletním sále Domu kultury v Litoměřicích. Tento zápis bude probíhat ve středu a ve čtvrtek 11. a 12. června od 11. do 7 hodin večer. Momentálně školu navštěvuje 874 žáků. Díky individuálnímu přístupu pedagogů jsou velmi úspěšní. V této době se můžeme pochlubit velkým úspěchem našeho kontrabasisty Luana, který zvítězil v celostátním kole ve hře na kontrabas, a žákem literárně dramatického oboru Františkem Tichým, který taktéž zvítězil v soutěži recitátorů v celostátním kole. Bližší informace o zápisu do základní umělecké školy zájemci najdou na www.zušltm.cz nebo na facebookových stránkách.